Ježiš. Dobrý den, zmrdi. Ha. Vítám vás u prvního závodu pičusku. Ha. Já tam nejsem. Smetana, ty vole. Smetana, musíš jezdit. Vždycky chci někoho narvat, jsem vždycky poslední začátek. Ale ty nemáš bourat, víš to, vole? Jak to, vždycky jenom bourat? Ej, kámo, to je nějaký lehký, ne, ty tutoriály, ty vole. Smetana, tohle to není Flatout 2, ty vole. A? Já bourat nemám, ty vole. Já myslím, že dostávám nitro tím, jak bourat. Woo! Už doháním Haldireho. Panda bude umět, no, panda bude umět, ty vole. Level up, ty vole, hoši. Jeli jste taky to zkratkou vidět, ty vole. Jo, taky tím dole. Nice. No. Do píče tady byla jaká zábrana, kurva, no. A už jsem Haldir je za mnou. Ale jak pouštím to nitro? Nevím. Já to klikám myší. Žádně padlu. Do píči! Vy kde je? Ne, ty. Jeďte pak pravou stranou, vy kurvy. Hej, ten diamant, to je můj safe house. Já tam máš tam nahoře, tam máš takový... Meníčko. No, tam to je. Mám tu safe house. Tak okolik jsem vás trhnul, to vole. Když já doženu fandu. Kapíči. No ne, ty vole, takhle předchod, to jsme dresili. Ty seš lampka, jo! A máš to, vole. To mi porazil jsem fandu. Nice. Haldirem je narval do prdele. To bylo dobrý tvé, že jo, Fando? Teď tě porazím. Po druhý jsem tě porazil. Mašek Nick nadiktovat. M A T H R E A L L. Tak kurva, co dostanu? Jo, prachy! Otvrď. Shield jsem dostal. Dostal jsem prachy, kurva. Quest received, co? No, potvrď to všechno. No a jak to mám potvrdit? No accept, ne, ty vole. To mi tam zaskačilo takový. Jak se jmenuješ? Matthew, no. Jsi safe house? Jo. Jo? No tak to nesmíš být. Já už to lívuju safe house. Já potřeba bych Mašek Nika, si ho přidám, že jo. Chci potvrdit mi to, Hinek. Jak se jmenuješ? Počkej, já si... Jak si můžu tunit? Prostě normálně ne, na... Netuň na levelu 2 HB. Já už to tuním, vole. Tak to tuním. Tak já si to aspoň nabarvím, to. To je zase zbytečný. Ty vole, když to tuní Fanda, tak musím taky, ty vole. Jump to safe house. Ale já bych to měl tunit, protože mám na to prachy, ty máš auto lepší, ty vole, tak to stojí, prostě to nemusel. Kolik máš peněz? Tak musíš, tam je vám ještě...